Dobrý den, prosím vás, vidím, že jste, realitní makléř. Ano. A prodáváte i domy? No, občas jo. Protože my hledáme něco speciálního. Povídejte. No, když my nevíme, jestli tam budem bydlet, a nebo jestli tam budem i podnikat, nebo jestli to zároveň nebudem celý pronajímat. Takže hledáme něco s ideální velikostí a dispozicí. No, to je boříšek. Helejte, možná bych tu něco měl. Máte chvilku času? No, chvilku určitě mám. Tak jo, mrknem se na to, protože je to kousek. No tak perfektní, tak jo, tak jdeme. Tak pojďte. Tenhle dvoupodlažní dům v centru obce Únětice si můžete celkem snadno proměnit, na co zrovna budete potřebovat. Najdete ho v ulici Rýznerová, kousek od Únětického pivovaru. Vzhledem k jeho poloze a dobré dispozici ho můžete využít jak na bydlení, tak i k podnikání nebo pronajímání. V přízemí domu je poměrně velký obývací prostor s kuchyňským koutem, který navazuje na terasu za domem, malá ložnice a velká koupelna. V patře pak obýváček s kuchyňským koutem, dvě ložnice, galerie, koupelna, zádveří a teráska. Vzhledem k tomu, že obě patra mají i samostatné vstupy z ulice, dají se používat zcela nezávisle na sobě tak, že se jejich uživatelé vůbec nemusí potkávat. Prakticky jsou to dva byty v jednom domě. Takže když budete chtít, aby se vám část peněz koupě vrátila, můžete jedno patro klidně pár let pronajímat. A nebo si v patře udělat byt a v přízemí prostor k podnikání. Možností je tu spoustu. Spodní patro je totiž vhodné pro různé využití. Může to být obchůdek, kancelář, dílna, kavárnička. Zrovna tu kavárničku bych si tady dovedl představit i s teráskou za domem. Jasně, že ten dům potřebuje nějakou práci a investici. Ostatně jako každý starý dům. Vy teď ale můžete získat slušnou částku z programu dotací Opravdu po babičce. Každopádně se to vyplatí, protože budete mít dům v centru Únětic, kde se vůbec nežije špatně. Kromě celkem čilého společenského dění a různých spolků je tu mateřská školka, pro větší děti lesní školka, první stupeň základní školy, obchody, vyhlášený Únětický pivovar s restaurací a všelijakými akcemi a různé možnosti kam za přírodou nebo sportem. No a když vám to nebude stačit, do Prahy je to odsud kousek, autem i autobusem. Ten mimochodem staví 100 metrů od domu. Abyste nejlépe zjistili potenciál tohoto domu, je nejlepší se přijet podívat osobně. Tak se dlouho nerozmýšlejte a domluvte si termín. Budu se na vás těšit.